Jurča, děkujeme, že jsi za náma dorazil. Objednali jsme ti dres do plní řady, abyste cítil líp tady trochu. Že mi líp. Mě by zajímalo, jak si myslíš, že litvínovský fanoušek koukal na označení Velký litvínovský patriot, jak to Richard řekl, v roce 2008, kdy si podepisoval smlouvu na Spartě. Bylo ti odpuštěno tím titulem? To já nevím, to je otázka na někoho jiného spíš. Já jsem udělal svoji práci v Litvínově potom a jestli mi lidi odpustili nebo ne, to už nechám na nich, ale a já si myslím, že to pak jako bylo dobrý. Já si myslím, že ty sezóny pak, co jsem tam odehrál, tak speciálně ta poslední byla takovou třešničkou na dortu. Vyhráli jsme ten vysněný pohár konečně. Já si myslím, že všechno zapomněl. Kolega může potvrdit, možná, nevím. No. Tvoje dresy se prodávají, tak je to dobrý. Ale je přece jenom, jak náročný to pro tebe muselo být, když jsi podepsal na Spartě. Já myslím, že jsi určitě čekal nějaký tlak zpátky, ale možná to bylo mnohem větší, než jsi vůbec sám dokázal představit. Ty lidi to vzali tak, jak to vzali. Samozřejmě, já to chápu. Byla z toho taková jako trošku nevraživost v té době. Nebylo to úplně příjemné pro mě vracet se do Litvínova a poslouchat ten orchestr tam na stadioně, pokud jsem se dotknul puku, ale pak to nějak tak opadlo a já si myslím, že ty emoce už byly pryč a pak už to bylo dobrý. Martine, v NHL si odehrál 998 zápasů. Teď už tě to asi netrápí, ale nepřemýšlel jsi někdy nad tím, že ty dva zápasy by to ještě chtělo odehrát? Bylo by to možná hezký, ale ono je to, myslím, sečtený i z playoff, takže tam se to nepočítá, tam jich je trošku míň, ale já jsem se byl vědomý, kolik těch zápasů je, ale zase na druhou stranu, když jsem se vracel, mi bylo, myslím, tuším 38 nebo 37 a už jsem to měl, jak se říká, plný brejle a už jsem chtěl jít prostě domů a už jsem se nedokázal představit další sezónu. To cestování, těch 80 zápasů plus playoff, samý hotely a ten koloběh NHL a už jsem prostě byl takový vyčpilý, dá se říct, a chtěl jsem se vrátit domů, takže jsem to uzavřel, byl jsem s tím v pohodě, je mi jasný, že bylo by krásný mít 1000 zápasů, ale nejsem ani první, ani poslední, kdo to nedotáhl do té tisícovky, takže v pohodě za mě. Nepřemýšlel jsi aspoň nad tím, že bys zůstal v Americe? Nad tím jsem taky nepřemýšlel, protože jsem Čech jak polena, jak se říká. Vždycky jsem byl a samozřejmě beru Ameriku, ten kontinent beru jako druhý můj domov. Strávil jsem tam prakticky nějakých 18 let plus minus a i dneska se tam vracím se tam rád, ale nedokážu představit, že bych tam žil. Samozřejmě člověk nikdy neví, co se může stát, křišťálovou kouli nemáme, ale momentálně jsem prostě Čech, jsem rád tady a tady jsem doma, tady jsem se narodil a takhle to je. No, ty jsi v roce 2019 pro Seznam řekl, že na podnikání nejseš a že se do ničeho nechceš pouštět. A pak v roce 2021 s Petrem Nedvědem zakládáte restauraci v centru Prahy. Tak co se stalo? Co se změnilo? Tak ono to není úplně nějaký podnikání velký. My jsme to už měli v hlavě dlouho s Petrem. My jsme to chtěli udělat a spíš jsme to udělali takovou. My jsme měli představu takovou, že to bude prostě klubovna pro naše kamarády, pro hokejisty, pro fotbalisty, pro sportovce prostě, aby přišli na dobrý jídlo, na dobrý pivo. Aby vás nefotili paparazzi, jo? No to ne, to tam stejně můžou fotit, jo, to se neobráníme, ale já si myslím, že už jsme dávno za Zenitem, tak to už jsou tady jiný adepti na tohle sto, ale nikdy jsme nedokázali skloubit to jako pod jednu střechu, nedokázali jsme najít hospodu nebo restauraci, kde by bylo obojí. Tak jsme říkali, uděláme to a uvidíme, co se stane. A zatím dobrý, no, je to 2 roky, budeme slavit 2 roky od otevření, 15. prosince a zatím jsme nezavřeli, takže zatím dobrý. Chodíte na pivo ještě někam jinam? Jo, tak samozřejmě jdeme, ale jdeme různě. Máme takový ty svoje místa, který obrážíme, který máme rádi, ve kterých se budeme pohybovat pořád. Já jsem slyšel, že ty tam normálně i stojíš za pípou a čepuješ pivo.
Jo, to se stalo asi dvakrát, ale není to jako nic pravidelného. Mě to baví, protože já mám ten samý systém vlastně i na své chatě. Když přijdu kamarádi, tak aby to pivo prostě bylo, aby pivo bylo dobrý, studený a kvalitní. A stalo se taková věc, že oba naši výčepáci, kluci, jeden onemocněl, druhý nemohl do práce, tak zbýval jsem akorát já, tak buď to zavřem na dva dny nebo na tři dny, až se ten jeden uzdraví, nebo tam půjdu si stopnout já, jak jsem tam byl asi tři dny. A musím teda říct, že to není nic jednoduchého. Já nevím, ty jsi to asi neskoušel nikdy, ale stát tam nějakých 12 hodin nebo kolik a starat se o to taky, není to úplná sranda. Šel jsem tomu teda zbytej jak kůň, bolili mě záda, bolilo mě celé tělo a nikdy bych neřekl, že je to tak náročný. Úsměvná historka je v tom, že seděli dva kluci, já jsem dopili pivo, koukali na hokej, myslím, nějaký, a jsem za nimi šel, vzal jsem si ty půl litry prázdně a říkám, kluci, dáte se ještě dvě. On jak na mě kouká, říká, no jako my jsme si dali, nám je to strašně blbý. Kdo z hokejistů chodí nejvíc na pivo k tobě? Bo k vám? No chodí kluci, kteří už většinou nehrajou, takový ty aktivní hráči občas zajdou, nebo říká který, to bych nebyl asi korektní moc, ale zastav se, uvidíš. Přijdu. Ale mně tak nějak přijde, že v průběhu mistrovství světa si tam budete moct řídit svoji kancelář, ne s Petrem, to tam budete pořád. Nevím, co se bude dít, když bude mistrovství světa, kluci budou samozřejmě v zápřahu, budou mít nějakou práci, budou hrát zápasy. Spíš tuším, že Kanada možná se zastaví na pár pět. A vejde se tam celý národák? Vejde, myslím si, že jo. Myslím si, že jsme nějak dohromady dali. Možná Média dokáže spunktovat, ne, z pozice generálního manažera národňáku. No ten to spíš, jako, já si myslím, že spíš bude ten takový ten otrokář, který bude hlídat spíš, aby tam nikdo nebyl. To máme jak šefty, jo. Ono se bude tlouc trošku, no, tak jako, uvidíme. No Ruča, ty jsi si taky vyzkoušel pozici generálního manažera u národňáku. Po roce si to položil, nebylo to pro tebe? Tak já vždycky říkám, že jsem byl strašně rád za tu zkušenost. Jsem za to vděčný. Děkuju Českému svazu, že mi tu možnost dal. Ale v finále jsem zjistil, že to není úplně to, co takový to pravý ořechový, nic pro mě. A byl jsem tam prakticky rok a tři čtvrtě nebo rok a půl, tuším. A pak jsem odešel, teda poděkoval jsem samozřejmě všem za tu možnost, ale nebyla to úplně práce pro mě, jsem zjistil, a to, že jsem se zase ocnul do důchodu. Co se ti na tom nelíbilo? Tak v té době ten generální manažer neměl úplně takový ty pravomoci, jako má třeba Petr Nedvěd teďkon. Byla to úplně jiná práce, člověk strávil hodně času na telefonu, musel jsem ty kluky obolávat, byl s nima v kontaktu a prostě nebylo to něco, co mě úplně naplňovalo. Dělal jsem to rád samozřejmě, ale jako do budoucna jsem si říkal, není to něco, co bych jakoby nad čím bych chtěl trávit jako úplně čas. Jak moc teď sleduješ hokej? Hokej sleduju samozřejmě, sleduju naši extraligu, sleduju NHL, která začíná za chvilku, ale jen takový ty odpolední zápasy, ty noční zápasy, na to už jakoby moc nemám, abych vydržel do 4 do rána třeba koukat na hokej, to se možná podívám jenom na druhý den na nějaký ty highlights, na ty spoty, ale českou extraligu sleduju, pokud mi to čas dovolí, tak se rád podívám. Mimochodem, teď jsem se bavil tady s Kubou, strašně jsem chválil O2, že vlastně udělali tu věc, že dneska se člověk může podívat, na který zápas chce, což je teda vynikající věc. To byl experta, ne? To by tě bavilo v televizi? To člověče nevím, to úplně, jako na co, experta na co, na hokej? Na hokej, tak hrál to pár let, něco si vyhrál. Kdybych tobě práci, jo. Ne, Kubo, jsi výborný, mě se strašně líbíš, ty zůstaň tam, kde jsi. Děkuji, Ruča, si hodně děkuji. No. A to taky nebylo domluvený. Ty jsi po kariéře taky koupil a dlouho si to vybíral, a domeček na Slapech, nebo možná sídlo, dá se říct. Tak kde seš teď teda radši? V centru Prahy nebo u vody? Jak to víš tady to? Mě zajímá. Všechno víme, Ruča. Já bydlím v centru, v bytě, a když potřebuji prostě být pryč někde v přírodě nebo na rybách, a mám rád rybaření, tak se seberu a vlastně za 50 minut jsem na vodě někde na rybách, v klidu, nerušený nikým, a to prostě miluju. Takže víceméně pendluju sem a tam, záleží na pocitu a na počasí a takových věcech, ale mám to tam strašně rád a trávím tam dost času.
Martine, tak užívej. Děkujeme, že jsi tady dneska s náma. Ať se ti daří na střídačce i na slapech. A hlavně pokračuj v dobré práci. Martin Ručinský. Díky moc.